Dobrý den. Vítejte u sledování nových zpráv regionu. V tomto vydání kromě jiného uvidíte. Česká Třebová bude mít multifunkční adrenalinovou věž. Lančkroun se může těšit na nové suchy z Hlína Festu. Ústí nad Orlicí patřilo bikerům a jejich trikům. Sportoviště rozkládající se na jednom z českotřebovských kopců bylo vybudováno jako lyžařské středisko. Areál Peklák je však využíván i mimo zimní období. K lákadlům pomyslné letní sezóny by v budoucnu měla patřit také takzvaná adrenalinová věž. Multifunkční zařízení by nakonec po všech peripetiích se zdroji financování mělo být vybudováno v prostoru českotřebovského areálu. Zážitková věž má stát vně sjezdovky, doplnit stávající nabídku aktivit a nahradit zrušený lanový park. Výstavba atrakce bude hrazena z městského rozpočtu s přispěním Pardubického kraje. Celá záležitost bude stát cirka 4,5 milionu korun, z toho necelý milion dostaneme od Pardubického kraje. Zahájení provozu nového lákadla, které má podtrhnout celoroční fungování areálu Peklák, je naplánováno na letní sezónu příštího roku. Předpokládáme zahájení stavby v letošním roce a finál a vyúčtování v roce 2017. Adrenalinová věž by nabídkou aktivit měla dostát svému přízvisku. Když říkáme multifunkční adrenalinová věž, tak by tam měly být různé způsoby horolezení, když to tak řeknu. Od lan až po umělou stěnu, pak samozřejmě by tam měl být jakýsi bungee jumping. Rádi bychom tam zavedli na léto přejezd přes sjezdovku na Kladce. Veřejnost hodnotí záměr výstavby různě. Peníze vždycky se dají použít ještě někde jinde. Na druhou stranu by se asi nikdy nic nepostavilo, kdyby se takhle přemýšlelo. Tak jestli na to peníze jsou, tak proč to nepostavit? Tak takový věci mě moc nezajímají, já tam chodit nebudu. Tak mohli by to postavit třeba pro zábavu, tady to je docela málo, tak určitě jako, když proto je, já nevím, když se lidi chtějí, tak určitě jo, no. Podle starosty České Třebové Jaroslava Zedníka by si na sebe zařízení mělo takzvaně vydělat a posílit finanční samostatnost celého areálu. Počítáme, že tato věž bude přinášet náklady z ročního provozu něco kolem 360 tisíc korun. Příjmy počítáme, že se budou pohybovat něco kolem 600-650 tisíc korun za rok. Zážitková věž tak v nabídce sportoviště doplní bikepark a jízdu po sjezdovce na horských kárách. O letních prázdninách každé úterý v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Již po třetí mohou v Lančkrouně zájemci sledovat při tvorbě sochaře studenty Akademie výtvarných umění. V rámci probíhajícího Hlína Festu se zhotovení děl, která by měla zkrášlit město, ujala trojice autorů. Výsledkem jejich snažení bude stejný počet soch. Zatímco dílo Matouše Haši již v Lančkrouně znají, protože se zúčastnil prvního ročníku Hlína Festu, pro Ondřeje Filipka a Martina Malého, kteří své sochy vytváří na nádvoří zámku, se jedná o novou zkušenost. Já jsem určitě rád, že vlastně máme možnost se prezentovat ve veřejném prostoru, že jo? To je jedna z věcí, co je tady super, a jinak je to tady hrozně příjemné místo, dělá se to dobře. No. Já jsem nikdy vlastně jako velkou věc nedělal, takže je to jako příležitost udělat něco většího. Velikost a hra s měřítkem jsou základními stavebními prvky díla Martina Malého. Ten se nostalgicky vrací do dětství, které strávil mezi panelovými domy. Jsem reflektoval vlastně ty dětské hry na tom sídlišti a je to v tom jako všechno obsažené. Že ty děti jsou jako zvětšený vůči tomu baráku a můžou to použít jako prolejzačku. Stejně jako se rýsuje finální podoba sochy, je jasněji i v tom, kde bude v Lančkrouně stát. Socha pana Martina Malého s dětmi hrajícími si na paneláku bude pravděpodobně umístěna v parčíku u domova seniorů. Matouše Hášu jsme při tvorbě nezachytili, ale představíme vám nákresy jeho sochy i prostor umístění. Socha pana Matouše Háši, nazvaná Kající se hříšník, bude pravděpodobně umístěna naproti kostelu svatého Václava. Další z autorů Ondřej Filipek vsadil při koncepci svého díla na abstrakci. Jsou to prostě moje vize, no, které se mi promítnou hlavou. Je to, ať jsou to jakékoliv abstraktní tvary, většinou se snažím míchat dohromady nějaký organický tvar s nějakou potom industriální trošku větší syrovostí. Poslední třetí socha pana Ondřeje Filipka, abstraktním dílem, by měla být umístěna v nově vzniklém parčiku před poliklinikou. S finální podobou výtvorů bude veřejnost seznámena 13. srpna, kdy bude třetí ročník Hlína Festu slavnostně zakončen.
Třetí ročník vodních hrátek, to byl podtitul dalšího pokračování Rybníkyjády. Ta v Lančkrouně nabídla program jak na hladině rybníku Dlouhý, tak na souši. Příchozí si mohli vychutnat plavbu na čemkoliv a nechyběla ani pohádka. Lančkrounská Rybníkyjáda nabídla veřejnosti celou řadu lákadel. Na své si mohli přijít zejména děti, které na souši přivábily skluzavky a na vodě aquazorbing a aquaroller. Užila jsem si to dobře, protože byla jsem na té kouli poprvé a bylo to hustý. Bylo to dobrý, ale bylo to fakt boj o život. Tam to mě jenom válel a furt nic nedělal a tady říká, že to byl boj o život, když se tam jenom kutálel. Tradiční sourozenecké půdky ustaly při sledování pohádky, kterou pořádající agentura zajistila ve spolupráci s kulturním centrem Lančkroun. Jsem velmi ráda, že zde můžu přivítat divadelko Na koleně a dnešním dnem tady uvádí pohádku o zlé rybářce a zlaté rybce. Možná i zlatá rybka v utajení sledovala dění na hladině rybníka Dlouhý, kde se uskutečnily závody na čemkoli, exibice jachtingu a modelu RC plachetnic a také jedna specialita. Jak už je každý rok zvykem, tak právě necháváme prostor všem fančmekrům a vynálezcům, kteří si doma sestrojí své vlastní netradiční plavidlo a přijdou s ním sem nebo připlujou sem na Dlouhý rybník a to je taková exibice nesoutěžní, opravdu jenom tak pro zábavu. Vrcholem třetího ročníku Lančkrounské Rybníkyjády byl i podle počtu návštěvníků koncert skupiny Maxim Turbulence. Rok se s rokem sešel a v Orlicko-Ústeckém kulturním domě je opět k vidění již tradiční výstava výtvarného umění. Návštěvníci si mohou prohlédnout přibližně tisícovku děl, která byla vytvořena prostřednictvím nejrůznějších technik. Již 18. ročník výstavy byl zahájen vernisáží, kterou průvodním slovem opatřil Miroslav Němec. Ten také krátce představil všechny autory prezentující v kulturním domě v Ústí nad Orlicí svou tvorbu. V letošním roce tady se představuje celkem 59 autorů. Jsou to většinou amatérští výtvarníci, kterým je tato výstava především určená. A představují se tady celkem asi z tisíce dílami. Stejně jako v předchozích letech je i letošní ročník výstavy kulturní událostí nadregionálního významu. Většina autorů je z Ústí nad Orlicí a blízkého okolí, ale jsou tady například i z Prahy. Nejvzdálenější jsou třeba z Žehušic, z Bušína a hodně výtvarníků je tady i z Pardubicka. Své zastoupení měl i sousední Královéhradecký kraj. Jak mezi tvůrci, tak žonglérskou skupinou UPS, která v rámci doprovodného programu obstarala světelnou show. Ústí nad Orlicí několika obrazy opět reprezentoval Pavel Grieger, který se vyznal ze svého přístupu k tvorbě. Pro mě to znamená takový uklidňující, protože člověk, když se zabere do toho a tak zapomene na celý svět a prostě je v takovém pohodičce a v klidu. Inspirativní pro autory a zajímavá pro návštěvníky může být tvorba Zuzany Souškové z Vysokého Mýta. Výtvarnice zastupující mladou uměleckou generaci vsadila na popření zavedeného zobrazení černého na bílém. Já jsem měla tenhle ten první obraz, ten byl nejdřív na bílém papíře a já jsem si říkala, že tomu prostě něco chybí. A že to vypadá prostě divně nějak takhle a nakonec jsem přišla na to, že to udělám na černý papír a nějak to vyšlo, takže jsem začala s tímhle s tím. Zájemci si mohou prohlédnout i celou řadu dalších technik. Jsou tady k vidění malby různými technikami, potom enkaustika, keramika, fotografie, patchwork. Vše jmenované a mnoho dalšího bude Orlicko-Ústecký kulturní dům zdobit do 4. září. A je tu sport. Již po osmé se v České Třebové a okolí proháněli závodníci na horských kolech. Vítězem cyklomaratonu, který letos prošel několika úpravami, se stal Petr Šťastný. Místo startu i cíle českotřebovského cyklomaratonu zůstalo pro osmý ročník zachováno. Pod tribunou fotbalového stadionu se tak opět mohli závodníci řadit na start. Počet přihlášených a startujících jezdců není jedno a totéž, to jsme se opět letos přesvědčili, že to vypadalo, že bude kolem 200 účastníků. Nakonec startovalo 150 závodníků na tratích 25 a 50 km. Právě délka a trasování trati letos prošly úpravami. Ty se projevily především v hlavním závodu. Ve dvou různých kolech se bajkeři pohybovali v okolí České Třebové, Ústí nad Orlicí a obcí Kozlov, Přívrat nebo Dlouhá Třebová. První místo v hlavním měření sil si nakonec vyjezdil Petr Šťastný. 50-kilometrovou trať zdolal za 1 hodinu 47 minut a 31 vteřin. Umístění nastupních vítězů vybojovali také Pavel Skalický a Milan Záleský. Já jsem věděl, že mám celoodpružený kolo a v těch jakože sjezdovkách jsem měl navrch,
Takže jsem vlastně tady do cíle nic neskoušel a věděl jsem, že by to mohlo vyjít. Já jsem to teda taky pustil, ale ujel mě a tady už to nešlo stáhnout. Ale já jsem vlastně ještě včera jel maraton v Hlinsku, Český pohár, kde jsem byl těsně čtvrtý, takže jsem byl docela unavený. Ženský závod ovládla Slovenka Andrea Juhásová před Zuzanou Juhásovou a českotřebovačkou Martinou Neumannovou. Já jsem s výkonem jsem spokojená, išlo se mi fajn, já jsem čekala, že to bude horší, protože jsem měla těžký tréninkový týždeň a trať je perfektná, já jsem tu prvýkrát a já jsem úplně nadšená. Při udílení cen nejlepším byly k vidění úsměvy a tak se zdá, že závod nepoznamenala ani změna termínu konání. Já spíš kvituju to, že to je v neděli, že se dá i něco třeba v sobotu, takže můžeme se tady potkat s klukama i takhle v neděli a zazávodit si, což je určitě fajn. Možná, že se osmíročník sportovní události vydařil i díky dohledu českotřebovského kohouta. Letošní ročník mládežnického závodu v silniční cyklistice pod názvem Regionem Orlicka se nesl ve znamení několika výročí. V roce 2016 se totiž jednalo o 30. pokračování měření sil, které před 10 lety ovládl Peter Sagan. Na náměstí Jana Marka Marků v Lančkrouně by člověk při představování účastníků Petera Sagana hledal marně. Mládežnický etapový závod věkem i výkonnostně dávno přerostl, přesto byl na 30. ročníku klání tak trochu zastoupen. Zvláštní cenu pro vítěze našeho závodu věnuje Petr Sagan a je to podepsaný dres nejlepšího sprintera z Tour de France. O zisk prvenství a vykročení ve šlépějích staršího kolegy se při letošní jízdě Regionem Orlicka měli snažit i nejtalentovanější cyklisté v kategorii juniorů a kadetů z různých koutů Evropy. Byl to úctyhodný počet 178 závodníků ze 7 zemí. Když řeknu na prvním místě domácí Českou republiku, druhý bylo Německo, Rakousko, Polsko, Slovensko, Švédsko a Belgie. První ze 4 etap vedla po trase Lančkroun, Rudoltice, ostrov Lančkroun. Okruh o délce 11 kilometrů museli závodníci obkroužit celkem 7krát. Za deště se na trati pohybovala i šestice vyslanců z domácího pořádajícího klubu SKP Duha Lančkroun. 77 kilometrů dlouhá úvodní etapa měla dramatické rozuzlení. Při mohutném finiši v cílové rovince nebylo snadné rozeznat, že zvítězil Dominik Drdek před Vojtěchem Sedláčkem. A najednou jsem na ten kruhový objezd stejí asi 100 metrů před cílem na jeho první a když jsem viděl, že za mnou asi 10 metrů nikdo není, tak jsem to prostě zkusil podržet po těch kostkách a vyšlo to. Pro něj rozhodlo, že byl první na kruháči a už to udržel. Já jsem tam byl třetí a přeho neštích dojec a předjec. No. Dvojici Čechů nastupních vítězů doplnil třetí Matuš Štoček. Slovenský závodník si nakonec celkově vybojoval druhé místo před Tobiasem Noldem z Německa. Dvouletou nadvládu vyslanců našeho západního souseda ukončil absolutním prvenstvím Čech Jakub Otruba. Triky a vysoké dávky adrenalinu byly hlavní náplní 8. ročníku soutěže nazvané FFT Slopestyle. Titul pro nejlepšího biker akrobata putoval do Polska, ale neztratili se ani domácí závodníci. V bikeparku ve stylu westernového města nedaleko sídliště Dukla v Ústí nad Orlicí se po roce opět sešli bikeři z několika evropských států, aby se utkali o titul vítěze v rámci dalšího pokračování soutěže v akrobatické jízdě na kole. Letos tady máme kolem 30 bikerů, máme země Maďarsko, Polsko, Slovensko, Čechy a samozřejmě Rakušáky. FFT Slopestyle je speciálním závodem, u kterého není hlavním měřítkem rychlost jízdy a dosažený čas. Jedeme na 2 kola, jak finál, tak kvalifikace. Počítá se ta lepší jízda a kluci jedou na nejlepší triky. Samozřejmě nesmí spadnout, to jsou hnedka body dolů. Takže hodnotíme trik, provedení, kvalitu. Leckdy děsivě vypadající karamboly se naštěstí vyhnuli domácímu závodníkovi Aleši Drimlovi, který se probojoval do finále soutěže. Letos jsem nadmíru spokojený, protože minulý rok se mi rozbilo kolo v tréninku, takže jsem měl jenom jednu tréninkovou jízdu před kvalifikací. Pravidelným účastníkem a čtyřnásobným vítězem je Tomáš Zejda, který si přijel letošní osmíročník především užít. Je to pro mě taková tradice, protože spoustu závodů jezdím vlastně v Evropě, po světě, ale sem se vždycky rád vracím. Z prvenství a finanční odměny ve výši 35 000 korun se radoval Šimon Gojek z Polska. Dnes to pro mě byl první závod v České republice této sezóny. Byl jsem příjemně překvapen, jak se mi zadařilo. Milujeme tuhle trať, protože byla prostě báječná. V dobrém budou na Orlicko-Ústecký bikepark vzpomínat i druhý Jakub Šidžina z Polska a třetí Jakub Hale z České republiky. Bude nás počasí vybízet k výletům a návštěvám koupališť nebo se budeme za oknem dívat na zakaboněnou oblohu? Dozvíte se z následující předpovědi.
Čas tohoto vydání se naplnil, to další uvidíte opět za týden v úterý 16. srpna. Naschledanou.